přestává třeba jíst, nemá chuť k jídlu. Naopak ale chce, aby mu rodiče dávali větší svačiny. Nebo chce po rodičích víc peněz, jako třeba na kapesným a neumí to úplně pořádně vysvětlit, jako proč. Ze začátku chodili třeba kluci, že jim někdo podkopává nohy a až se někdo vysmívá, ale teď je to fakt jako drsný v tom, co všechno se jim děje. Až třeba opravdu pálení tím zapalovačem. Řekněte, tohle mi nedělej, tohle se mi nelíbí, tohle mi neříkej. To je asi jako ten základ, protože ona většinou takhle ta šikana jako začíná. Vítejte u dalšího dílu podcastu Vypovězení s Lenkou Roštokovou. Šikana je jeden z faktorů, se kterými se musí potýkat zdravý sourozenec, který má handicapovaného bráchu nebo ségru. A právě o šikaně si budu dnes povídat s paní Gabrielou Praumovou z Moderní sebeobrany. Dobrý den. Dobrý den, Lenko. Paní Praumová, začneme od začátku. Co se vše dá považovat za šikanu? Tak když se budeme dneska bavit vlastně o dětech a o šikaně ve škole, takže když vezmeme tu terminologii školní, tak vlastně žák nebo žáci úmyslně a opakovaně fyzicky a psychicky ubližují i jinému žákovi nebo žákům. Oni vlastně těží z toho, že ty děti buď se nechtějí, anebo neumí bránit. Jak se ta šikana vlastně projevuje? My dospěláci a vlastně někdy i děti si často představujeme, že jde jenom o to fyzické násilí, ale ona už začíná těmi psychickými projevy, které ale se dají vlastně jako přehlídnout, anebo jsou i zlehčováni často. A někdy i od rodičů, kdy třeba dětem, když se jim svěří, že se jim něco děje, tak rodiče řeknou, no, to si třeba špatně vysvětlil nebo vysvětlila, nebo to byla určitě nějaká legrace. A někdy i děti vlastně to, co se jim děje, tak si to takhle zdůvodňují. Takže asi tak. Jaké jsou typy šikany? Tak šikana se rozděluje na fyzickou, což je takový to bití, kopání, ale může být i mnohem vlastně jako drsnější, což je třeba pálení zapalovačem, píchání kružítkem nebo nůžkami, ale je to i třeba krádeže věcí nebo ničení osobních věcí, poškozování. Jejich potom dál je ta psychická, což je vlastně jako slovní šikana, kde probíhá nějaké zesměšňování, urážky, vydírání, pomluvy, intriky, jsou tam zákazy, příkazy a pak je kyberšikana, do té skupiny určitě patří, ale tý se teda dneska věnovat nebudeme. Myslím, že i tak toho máme plno. Přesně tak. Co hrozí za šikanu podle trestního zákona a jak je to vlastně u dětí? Šikana vlastně není protiprávní. Přímo ta šikana, ale ty její projevy potom ano, což jsou třeba ta krádež nebo ublížení na zdraví nebo vydírání. Děti do těch 15 let, tak vlastně tam oni jsou potrestáni nějakými výchovnými opatřeními, ale jsou za ně zodpovědní jejich rodiče, takže ty můžou být jako postiženi. Potom ty mladiství, což je od 15 do 18, tak tam se taky nejde podle vlastně trestního zákona, tam se jedná o nějaké provinění a zase stát to řeší nějakou výchovou a nápravou. No a potom dospěláci, to je klasika, to už je vlastně jako podle trestního zákona a u těch dospěláků je to potom tak, že vlastně když třeba během té šikany se stanou dvě ty věci, což je třeba krádež a omezení osobní svobody, tak se každá ta věc vlastně řeší jako zvlášť. Řekněte mi, kde se ta šikana v lidech bere? Já nejsem jako psycholog, ale mám hodně načteno a odposloucháno, protože mě to téma hodně zajímá. A vlastně ten základ je jako v rodině. Ty odborníci říkají, že když
vlastně tomu dítěti dáte absolutní volnost, to je taková ta volná výchova, že to není vlastně dobře, protože on nezná svoje hranice, ale nezná i hranice vlastně těch druhých a z těchto dětí se potom snadno můžou stát právě ty šikanátoři. Tak to je první taková základní věc a potom ta druhá, když vlastně ty dospěláci před dětmi třeba napadají ostatní lidi a myslím tím, jako když se jim třeba vysmívají nebo je urážejí třeba za jejich vzhled, za jejich barvu pleti, za jejich národnost nebo za jejich sexuální orientaci, nebo že třeba mají nějaký handicap, anebo za jejich jako těžkou životní situaci. A tyhle děti, když to vlastně potom poslouchají v těch rodinách, tak oni si myslí, že když takového člověka vlastně potkají, takže mají právo mu ubližovat. Může to být třeba i tím, že jsou sami děti svědky nějakého násilí přímo v rodině? No, to samozřejmě, to určitě. Jo. To je taky častý vlastně, že si tohleto stává. Vy sama máte osobní zkušenost se šikanou. Když vám bylo 5 let, tak jste byla šikanovaná ve školce. Tak jak to probíhalo a jak jste to v té době vnímala? Probíhalo to tak, co já si teda pamatuji, tak ta holka v té školce, byla to teda holka, tak ona mě nechtěla pouštět na toaletu. Vždycky, když viděla, že odcházím, tak mi zateda celá cestu a výhruškou, že mě jako zmlátí, tak já jsem se vlastně bála strašně moc. Zakazovala mi i si hrát s nějakými určitými věcmi. A já jsem to nikomu neřekla, to byl ten strach z toho vyhrožování vlastně, že mi ublíží. Tak jsem to nikomu neřekla a až když jsem začala mít zdravotní problémy, tak jsem se vlastně jako mamince přiznala. Vím, že se to tenkrát začalo jako řešit, pak se zjistilo, že neubližuje jenom mě, že těch dětí je víc a co já teda potom vím už z vyprávění mamči, tak oni potom nějak jako přeřadili jinam a vlastně jako by to skončilo. Vy jste ale se mi tady před vysíláním svěřila s tím, že vás šikana potkala i v dospělosti a to v zaměstnání. A to mě vlastně jako ovlivnilo asi nejvíc z toho dětství, to jsem byla fakt malá, těch 5 let, to jsem vlastně uvědomila, ale v té dospělosti ano a bylo to na pracovišti, kde já jsem tam vlastně pracovala 10 let a nastoupil tam nový šéf. A ten teda mě začal, byla to slovní šikana, ten mě teda začal vlastně ponižovat, říkal mi, že jsem k ničemu, že nic neumím. Já jsem to zase nikomu neřekla, protože jsem se styděla jsem se kvůli tomu, že jsem vlastně dospělá, mám už 13letýho syna a děje se mi to a já se proti tomu nějak jako neumím bránit. Každý ráno, co jsem vstávala do práce, tak mi bylo špatně od žaludku a vůbec jsem nevěděla, co mám dělat. Ani kolegům jsem to neřekla, ani doma jsem to neřekla manželovi. A pak teda po nějaké době jsem se svěřila šéfovi, s kterým jsem tam pracovala těch 10 let předtím. On si mě teda vyslechnul, uvěřil mi, ale řekl mi, že s tím jako nemůže nic dělat. A tak jsem tenkrát vlastně odešla. A to si myslím, že ovlivnilo to, že jsem potom, že to byla jedna z těch věcí, kdy jsem vyhledala vlastně moderní sebeobranu. Jak ta šikana z jeho strany probíhala? Co se dělo? On si vždycky počkal, když jsem byla třeba v kanceláři sama, nebo když jsme se potkali někde na chodbě. No a začalo to, opravdu to bylo takový, jak mě říkal, jako ty, nebo vy, on mi vlastně tenkrát i vykal, jak vy jste jako k ničemu nic neumíte, podívejte se na sebe. A to bylo úplně jako, to bylo drastický, no. Bylo to drsný, no, nebylo to příjemné. Děkuju. Pojďme k moderní sebeobraně. Vy na svých stránkách uvádíte několik tipů, jak se bránit šikaně. Já je tady přečtu a pak se budeme jednotlivým těm bodům věnovat, probereme si je. Takže za prvý svěřit se autoritě, řešit šikanu hned, jak se začne dít, použít nouzovou větu třeba dost nebo ne, použijte hlas jako zbraň, nediskutovat, řekněte prostě ne a odejděte a samozřejmě vytrvejte. Já když jsem si to četla, tak jsem si říkala, jo, to je vlastně docela logické, dává to smysl.
Nicméně, když jsem se potom nad těmi jednotlivými body zamyslela, tak jsem si říkala, ona to zase taková sranda nebude, protože spousta těch věcí se sice hezky řekne, napíše, ale pak to převést do praxe už není tak úplně jednoduché. Takže pojďme k tomu prvnímu bodu. To je svěřit se autoritě, třeba učiteli, školnímu psychologovi nebo mamce, tačkovi doma, rodičům, bráchovi, ségře. Co když se ale dítě bojí se svěřit s tím, že je vlastně ve škole šikanované? To je jasný, že se bojí. Ten strach tam je, on se bojí dospělý člověk, což je můj případ třeba na tož dítě. My těm dětem kladem na srdce vlastně, aby si vždycky vybrali opravdu, komu důvěřují, komu jako bezprostředně věří. To je strašně důležitá. A ta důvěra v tu osobu, který to vlastně jako říkám. Může to být opravdu ve škole i učitel, jakýkoliv, nemusí to být třídní, a může to být jakýkoliv pedagog, s kterým prostě to dítě má nějaký dobrý vztah. Může to být ten školní psycholog, může to být i ten ředitel, ale asi to nejčastější bývají nějaký rodinní příslušníci. A vlastně v tu chvíli, kdy oni se svěří ty děti, tak v tu chvíli tam už je ta pomoc od těch dospěláků. Jo, takže ten strach se vlastně už tím snižuje, protože oni už to řekli a už mají teď okolo sebe lidi, kterým vlastně jako můžou pomoct. Ta škola, dospěláci jasně, rodiče, v tu chvíli, kdy to dítě se vám svěří, tak určitě musíte tam být pro něj. Škola musí postupovat v ten okamžik podle vlastně školního řádu, je i metodika, různé vyhlášky, podle kterých se vlastně postupuje, takže i ta škola musí pro to dítě, ona musí pro jakýkoliv dítě, ale pro tohle obzvlášť mít opravdu jako tam utvořit nějaký bezpečný prostředí a vlastně potom jsou to další organizace, které v tu chvíli nastupují, když ta šikana se vlastně jako projeví a řeší, a to jsou nějaký úředníci z nějakého sociálního jako odboru, který vlastně i hodně spolupracují s tou rodinou toho šikanátora. Jak náročné je pro to dítě si přiznat, že je vlastně šikanované, protože vy sama jste se tady svěřila s tím, že jste se za to styděla a to dítě samozřejmě se může stydět taky. Jo, to uvědomění si, že mě někdo šikanuje, to je vlastně jako hrozně těžká věc. Ona, ta šikana se musí zastavit vlastně hned na začátku. To je ten základ, protože ona potom může přerůst v něco úplně jako opravdu děsného, obrovského. Takže je to pro ně těžký. Vůbec jako to, že mu někdo, ono to opravdu může jako i zlehčovat hodně. Ty děti to i zlehčují v začátku, oni tomu nechtějí jako věřit, nechtějí si to přiznat. Říkají si jako ne, to se mi fakt jenom jako zdá, to není pravda a tak. Ale myslím si, že potom to dítě stejně jako pozná a vlastně ta šikana slovní může přerůst v tu fyzickou. Když už se dítě svěří nebo to rodič nějakým způsobem odhalí, to dítě si přizná, že je šikanované, svěří se, učitelé s tím pracují, psychologové s tím pracují, škola s tím pracuje, rodiče s tím pracují, ale vlastně se nic nezměnilo, ta šikana probíhá dál, tak jak pak vlastně postupovat v téhle situaci? No to je ale špatně teda, jo, protože v tu chvíli, kdy už tam vstoupí rodiče a vstoupí do toho škola a vlastně nějaké ty další subjekty a děje se to dál, tak je to vlastně jako hrozně špatná věc a nemělo by se to teda dít. Jo, ve chvíli, kdy už se to opravdu provalí, tak je potřeba s tím jako pracovat, protože to by mělo opravdu velký špatný vliv na to dítě. Jo, takže to je vlastně špatně, to by se vůbec stát nemělo nic takového. Když už se to řeší a opravdu v tom jsou všichni ty zúčastněné strany a ty strany spolupracují, což je jako strašně důležitý, kdy opravdu ta škola si vůbec přizná, že ta šikana tam u nich jako je, což se taky často nestává. Teda musím říct, že to i slýchávám od dětí. Ale v tu chvíli, kdy by třeba ta škola jako nefungovala tak, jak má, tak ty rodiče se vlastně můžou obrátit na další instituce, což je vlastně školský úřad, anebo potom zřizovatel té školy, což je třeba nějaká obec nebo kraj. Ve chvíli, kdy
ani tohle nefunguje, tak potom jako je tam ta policie, na kterou se taky můžu jako obrátit, i když na tu policii se spíš obracejí rodiče, když už ta šikana je jako brutálně fyzická. Jo, tak to už potom určitě je potřeba, když se něco takového stane, tak třeba nejdřív vyhledat lékaře, potom vlastně policii a potom to dál řešit jako ze školou. Ale řešit se to musí v ten okamžik, kdy to dítě řekne, tak prostě všechny tyhle instituce, včetně rodičů, musí prostě na tom zapracovat. Děkuju. Druhým bodem je řešit šikanu hned, jak se začne dít. Jak rodič nebo učitel má šanci poznat, že to dítě, ať už v tom kolektivu, nebo právě rodiče doma, poznají vlastně, že to dítě je šikanované. Já začnu u těch učitelů. U těch učitelů v té škole samozřejmě to poznat můžou a stává se to, ale někdy to může být hodně vlastně složitý pro ně, když si vezmete, že v té třídě máte 20-30 dětí a i když se jedná třeba o první stupeň, kdy vlastně třeba ten třídní učitel s těmi dětmi je v každodenním kontaktu, tak si může všimnout ty změny toho chování dítěte. Ono totiž tu chvíli, kdy je dítě šikanovaný, tak se prostě jako mění to jeho chování. Ale někdy ty děti jsou takový jako tižší od přírody, prostě to je normální, každý jsme jiný. A tak to poznat vlastně jako nemusí. Pak je taky problém, když dítě přijde vlastně nově už do nějakého uzavřeného kolektivu a ten učitel ho nezná, tak tam je taky problém vlastně poznat, že třeba začala šikanu to dítě, protože ten učitel ho nezná. Na tom druhém stupni u těch učitelů, tam už se zase střídají různě ve třídách. Ty děti s nimi nejsou v každodenním kontaktu, třeba s tím třídním, takže tam je to opravdu u těch učitelů je to problém, aby to poznali. No a u rodičů, tak tam samozřejmě ta šance je mnohem větší, že pozná, že se něco děje, ale někdy ten rodič to může svádět na to, že to dítě jeho chování změnilo kvůli tomu, že je třeba v pubertě. Jo? Začne opomíjet, nebo vůbec ho nebaví jeho kroužky nebo jeho zájmy. Nechce se mu stávat do školy, což se asi často dětem nechce stávat, ale třeba předtím bylo úplně v pohodě. Jo? Ale teď má s tím problém. Přestává třeba jíst, nemá chuť k jídlu. Naopak ale chce, aby mu rodiče dávali větší svačiny. Nebo chce po rodičích víc peněz, jako třeba na kapesným a neumí to úplně pořádně vysvětlit, jako proč. Je takový jako uzavřený a prostě na ten první pohled je vidět, že se s ním něco děje, ale říkám, to rodiče to můžou úplně normálně přehlídnout, protože mají třeba víc těch dětí a mají plno starostí, to je jasný, a nebo to přisuzují úplně něčemu jinému. Tak jako není to jednoduchý. Takže úplně nejlepší je to, když opravdu to dítě jako za těma rodičema přijde a svěří se. Ta linka mezi šikanou a nevinným škádlením je hodně tenká, tak kdy rozpoznat, že se vlastně už jedná o šikanu? To škádlení, to je vlastně věc, kdy se přitom baví oba ty aktéři nebo víc těch aktérů. A i když třeba jsme jako přihlížející a koukáme na to, tak se nám může zdát, že to je docela jako drsný a že třeba může jít o šikanu, ale vlastně když to skončí, tak ty děti odcházejí společně a s úsměvem na tváři, to na těch dětech poznáte. U té šikany, tak tam se baví jenom ten šikanátor a ten šikanovaný vlastně jako trpí. Ale jak jste řekla, ta linka je opravdu jako strašně slabá, to znamená, že i ze škádlení se může prostě ta šikana jako stát. Může to být taky projev nějaké náklonnosti, kdy třeba klukovi se líbí nějaká holka, neví, jak jí to dát najevo a může jí jako škádlit. Jo, to určitě, to taky. A pak z toho ta holka třeba nemusí reagovat a to a najednou on si to začne užívat a bavit ho to a může se z toho stát šikana, jo, i to se může stát. Třetím bodem je použít nouzovou větu třeba dost nebo ne. A použít hlas jako zbraň. Dovedu si představit, že takový kluk nebo holka, který je šikanovaný ve škole, tak je
introvertní, zakřiknutý, nebo zase naopak může být třeba nadanější než ostatní žáci. To může být taky vlastně mít tím nalepený terč na zádech. Ano. Takže říct tomu člověku, který mi ubližuje, říct radikálně ne, dost, já si to nepřeju, to je třeba pro mě osobně jako nepředstavitelný. Dá se to naučit? Dá se to i zahrát? A což my vlastně na těch kurzech u nás děláme, že s těmi dětmi hrajeme různé hry a scénky a vlastně úplně ta první scénka je taková, že jsme 2 instruktoři, jeden z nás sedí v lavici a druhý k němu přijde a teď mu začne jako ubližovat a schodí mu věci a začne mu nadávat a třeba zatáhá za vlasy a ty děti na to koukají a pak vlastně po těch dětech chceme, aby nám řekli, co se tam dělo, a jestli to dítě v té lavici by se mělo bránit tomu, co se mu dělo a jak. A ty děti to i hned všechno pojmenujou. Jo? Tím, jak na to koukají, tak všechno vyjmenujou, co se tam dělo a proč se to dělo a přesně řeknou, jako ne, tak mělo by se, jako to dítě by se mělo bránit, nemá si to nechat líbit. Ale je jasný, že to všichni jako neumíme. Jo? Já jsem se to taky musela naučit. Takže potom s těma dětma všechno vlastně hrajeme, učíme se, oni si to zkouší s námi, zkouší si to s námi v tom bezpečném prostředí, což je strašně jako důležitý a jsou vlastně nadšený z toho, že najednou jim někdo řekl, co mají říkat, jak to mají říkat, co z nich musí jako vyzařovat, taková ta síla, co přitom dělat. A takže se tohleto se jako dá naučit. Děkuju. A 5. bodem je nediskutujte, řekněte ne a odejděte. Tak pojďme předpokládat, že jsem řekla radikálně ne, dost, nepřeju si to, ale ono to nepomohlo a pořád se to opakuje. Bylo by super, kdyby to na poprvé pomohlo a někdy se to i stane, že vlastně ten šikanátor si vás vybere, jde si vás otestovat, něco vám řekne ošklivýho, vy se mu postavíte a on si řekne, tak jako to ne, tady bych neuspěl, tak si vyberu někoho jiného. Bylo by to super, kdyby to takhle fungovalo. Ale ono to tak často nefunguje a dětem říkáme, jako nevzdávejte to. Určitě jim neříkáme, tak a vždycky vám to pomůže, to vůbec ne. Nemusí to zabrat na poprvý, na podruhý, ale strašně důležitý je to se prostě tomu člověku jako postavit. Nenechat si to líbit. Jo, protože on, když to neudělám, tak on dál bude překračovat a bourat ty moje hranice. Může se to stupňovat? No jasně. A to vlastně se to stává jako hodně často. Jo, že ta šikana se stupňuje, protože ho to začne bavit. Vy se nebráníte, nic neřeknete, necháte si to líbit. Super, já můžu dělat další a další věci. Co ignorace? Když ho budu ignorovat, když budu dělat, že se mi to vlastně vůbec netýká, to, co on mi dělá. To je vlastně ty sence, kdy poprvé jako ignorujeme, nic neděláme. To, že někoho ignoruju, neznamená to, že se otočím na podpatku a s hlavou někde tamhle navrch jako odejdu. Opravdu ta ignorace vypadá tak, že vlastně nic jako neudělám. Jo? A to je něco, co ho vlastně jako nabudí. Nabudí ho právě v tom, že může jako pokračovat. Jo? Takže opravdu je potřeba. Neignorujte, ukažte, že i když se tady bojím, tak ukážu, že ten strach jako nemám, aspoň to zahraju a postavím se, něco řeknu. Aby člověk zvládnul těch 5 rad, které máte na sítích, tak musí mít taky ale hlavně sebevědomí. A to taky nemusí být vždycky úplně lehké. Není. Každý jsme jiný. A kdyby jsme všichni měli skvělý sebevědomí, tak se nám nedějou ty děsné věci, které se nám dějou. Takže zase je to o té práci, je to vlastně jako v té rodině. Začíná to všechno v té rodině, kdy my rodiče se snažíme ty děti hodně jako opečovávat a chráníme je před vlastně špatnýma věcma, které se můžou dít, před zklamáním a tak. A ty děti
právě to sebevědomí jako nezískají tím takovým tím klasickým jako životem, jak procházejí, což je vlastně špatně. Oni se tím projít musí, ale my jim máme být na blízku. My jim vždycky máme poradit a být tam. Oni si to vyzkoušejí a my tam pro ně jsme. A tím vlastně to sebevědomí ty děti získávají. Takže zase už jsme zase u té rodiny, kdy opravdu je potřeba těm dětem ukázat a pomoci jim, aby si uvědomili, kde mají ty svoje hranice, aby si je uměli bránit, ale naopak, aby i respektovali hranice těch druhých lidí. Jo, když jim někdo jiný prostě řekne ano nebo ne, to chci nebo nechci, tak oni, aby to respektovali. To je strašně jako důležitý. Jak často se stává, že si to dítě dává vlastně za vinu, že je to jeho chyba, že je šikanovaný? Jo, to se stává vlastně. Já mám pocit, že vždycky dává si to za vinu, začne o sobě pochybovat. No, prožívá strašně moc jako pocitu a emocí v ten okamžik. Myslí si, že vlastně totálně selhalo, že je k ničemu. Uzavírá se opravdu do sebe, doufá, že vlastně ta šikana jako přestane sama od sebe. Bohužel může docházet i k sebepoškozování a v nejhorším případě to může končit sebevraždou. Stalo se vám během vaší praxe, že se to dítě nechalo šikanovat záměrně, protože nebylo to oblíbené dítě ve třídě, v kolektivu a tím, že vlastně bylo šikanované, tak bylo vlastně středem zájmu, i když ne v tom pozitivním slova smyslu. No, já jsem v soukromé hodině měla 2 holčičky nezávisle na sobě, kdy jedný bylo 10 a druhý 14 a tu mladší šikanovali 2 holky ze třídy a tu 14letou 1 a oni vlastně neustále jako to, co jim dělali, tak oni omlouvali a vlastně se s nima chtěli kamarádit strašně, jo. Takže si obě vlastně říkali, že se to neděje, že to je prostě jako nesmysl, že ty holky nejsou vlastně tak zlí a hrozně toužili po blízkosti, pro jejich blízkosti. Ono se to zhoršovalo, ty holčičky, tam to trvalo dlouho, než se vůbec jako rodičům svěřila a vím, že tam špatně zafungovala i ta škola, že tam se to jako nějak jako strašně dlouho táhlo. U té 14letý holky, tak oni se potom odstěhovali, takže ona změnila školu a tato teda rodičům nikdy neřekla. Takže ano, stává se to, že ty děti vlastně toužejí po tom, že si jich jako někdo všímá, protože oni vlastně jako nechtějí věřit tomu, že se jim to děje. Je to pro ně jednodušší. Je to pro ně jednodušší. A vždycky šlo o tu psychickou teda vlastně, no. Protože ty děti to neumějí opravdu kolikrát jako rozklíčovat, tu psychickou. Vy už jste to tady několikrát během našeho povídání zmínila, že vlastně všechno začíná v rodině. Tak kdybyste mohla poradit, jestli existuje nějaký návod, jak vlastně vychovávat dítě k tomu, aby se nestalo terčem šikany? To dítě musí být vědomý, aby se opravdu postavilo tomu, kdo mu ubližuje. A já už jsem to tady vlastně opravdu zmínila. Je to o tom, aby ty děti si prožívaly i ty nepříjemné věci, co jim život vlastně přinese. A my rodiči musíme být u nich, musíme je tím vlastně províst. A to dítě získá to sebevědomí, bude vědět, co dělat, když mu někdo nadává, nebo co dělat, když mu někdo fyzicky ubližuje, a kdy vlastně překročí ty jeho hranice, jak se chovat a jak se postavit sám za sebe. A to je vlastně jako to nejdůležitější. Jo, pořád jsme u těch hranic. Opravdu, aby jsme každý věděli, kde je máme, každý máme jinde. Každému z nás vadí něco jiného. A to neznamená, že jeden nebo druhý jsme jako špatní, prostě každý to máme jinak. A je důležité si to uvědomit a opravdu se tím stát. Ale je to opravdu tou výchovou v té rodině. To je vlastně to nejdůležitější. Co když za mnou moje dítě přijde a řekne mi, jsem ve škole šikanovaný, tenhle kluk mě bije, nebo je na mě zlej, nebo jí mi svačinu
a já mu na to odpovím, tak seš kus chlapák, mu to vrať, ne? Je to dobře nebo špatně? To se stává jako hodně často. Není to dobře v tom smyslu, jako vrať mu to fyzicky, protože to násilí prostě není správný a hlavně, když tohle dítěti řeknete, tak mu vlastně jako nedáte žádný návod. Vy mu jako řeknete, jak mu to vrať, ale co to znamená, vrať mu to. Představte si situaci, že opravdu to dítě je v té škole a teď mu tam nějaký spolužák teda něco jako provádí ošklivýho a on najednou se zvedne, dá mu pěstí a do té situace přijde nějaký pedagog nebo nějaký dospělák, který se tam pohybuje, a nebo zrovna tu situaci si nějaký dítě natočí na mobil a v tu chvíli to vaše dítě je agresor. Jo? Takže určitě ne formou násilí, určitě ne takovýhle rady. Přímo bych chtělo, aby ten rodič řekl, můžeš udělat tohle, řekni mu tohle, postav se mu slovně, přesně to, co se vlastně na těch kurzech učíme. A nebo teda, když už dítě mi něco takového řekne, no tak já jako rodič bych měla jít teda do té školy a začít to tam řešit. Jo, neházet to jako na děti, protože oni sami tu šikanu prostě nevyřešejí. Tam vždycky musí být ten dospělák, který jim v tom vlastně pomůže. Já to chápu, já ještě se k tomu vrátím, chápu, že vlastně ty rodiče se o to dítě bojejí, jo, což je normální, ale tahle rada je prostě jako špatná. Děkuju. Pojďme teď z druhé strany. Když bych měla doma kluka nebo holku, o kterých bych měla podezření, že šikanují nějakého svého spolužáka nebo spolužačku, tak jak zjistím, že tomu tak doopravdy je a jak s tím pracovat? Ono to, že vaše dítě je šikanátor, asi jako o toho dítěte nezjistíte. Jo, to, že by se jako prořeklo nebo něco takového, byste to nějak jako poznala. Možná to, že třeba začne být víc agresivnější jako na kamarády a tak, možná. Ale vy se to bude vyprávět historky ze školy a bude říkat, my jsme tady tomu klukovi vzali aktovku. Jo, takovým způsobem. Tak rodiči může říct, to bylo nějaká jednorázovka, to mohla být sranda, no tak ho trošku pozlobili. Jo, ale to, že přímo opravdu je šikanátor, tak to ty rodiče se spíš dozvědí z té třetí strany. To znamená ze školy, nebo od policie, nebo od nějakého svědka, který je přítomen tomu, a platí tam určitě to, aby jste skrotili svoje emoce, abyste na to dítě jako nezačali křičet, když se to dozvíte, nebo mu nadávat, nebo to svalovat na všechny ostatní. Je potřeba si ho vyslechnout, říct mu, že se vám to jeho chování nelíbí, ale že mu prostě pomůžete, že se to všechno dá vyřešit, že jste tady pro něj a že ho máte i tak rádi. Určitě je potřeba, aby ten rodič spolupracoval potom s tou školou, když už se to začne řešit. To, že budu dělat, že se to neděje, tak to jako je špatně. Takže spolupracovat s tou školou a vůbec s těmi dalšími odborníky, což už jsme tady zmiňovali. Ale to dítě potřebuje taky pomoc. Jo, to znamená obrátit se třeba na nějaké rodičovské linky nebo na nějakou linku důvěry, poradit se s nima, co dělat v tomhle případě. A hlavně si ale pamatovat, že i přesto, že jste vlastně v té nepříjemné situaci, vy i vaše dítě, tak pořád máte právo na to, aby se k vám jako to okolí chovalo jako slušně a jako eticky. A ještě třetí strana, když mi přijde domů dcera nebo syn, že ve škole někdo někoho šikanuje, tak jak jako já, rodič, kterého se to vlastně netýká primárně, má postupovat? Za prvý to dítě vůbec pochvalte a řekněte mu, že je to super, že se vám svěřilo, protože vlastně může zachránit někoho, komu je ubližováno. A můžete mu poradit, určitě mu jako neraďte zase tím stylem, tak když to příště uvidíš, tak běž a zasáhni, protože si představte třeba situaci, že dva kluci nějak jako víc fyzicky ubližují jinýmu a teď vy jste mu poradili, tak běž a zasáhni a teď on se dostane do toho konfliktu a vlastně to může skončit špatně, tak už to někdy příště jako neřekne a bude dělat, že se to neděje. Tak to není jako správná věta, ale může a mělo by udělat něco jiného. To znamená
ve chvíli, kdy o tom ví nebo to přímo vidí, tak může dojít pro nějakého toho dospěláka. To znamená zase učitel, družinářka, nějaká výchovná poradkyně, ředitel, jako školník, kdokoliv, kdo v té škole dospělej se vyskytuje, nebo může říct kamarádům vlastně, aby v té situaci jako nebylo samo a šli s ním, aby jich bylo víc a vlastně postavit se těm šikanátorům nebo tomu šikanátorovi. To je taky důležitý. A nebo když teda se vám to dítě svěřilo a vy to víte, tak do té školy můžete jít vy sám, jako ten dospělák, ten rodič a o té situaci vlastně informovat někoho, že vám to dítě se svěřilo s tímhletím, že se to tam děje, protože zase děje se to prostě ve škole a v tuhle chvíli ta škola to musí začít řešit, je to její povinnost. Pojďme k moderní sebeobraně. Mimochodem gratuluju k ocenění, které jste dostali teď na podzim od Senátu. To děkujem, ale to je práce Jasmíny a Pavla, ale děkujem, vyřídím. Vy právě nabízíte kurzy proti šikaně pro děti od 7 do 14 let, jestli se nepletu. Tak vlastně, co se na těch kurzech učí, kolik stojí, jak to probíhá, jak často se setkáváte? Ty kurzy jsou ve věku 7 až 14 let, i když se musím přiznat, že tam chodí 6letý děti prostě ve chvíli, kdy začnou chodit do školy, tak se u nás jako ukážou. Vždycky to máme rozdělený vlastně na ty věkové skupiny, což je 7 až 10 a 11 až 14, protože ono to pro ty děti je komfortnější, když tam vždycky v té skupině těch 10 dětí jsou si věkově jako podobný. Na těch kurzech to probíhá, jak už jsem tady zmínila, vlastně formou her a scének, kdy i když ta šikana je vlastně hodně vážný téma, tak vlastně my se s těma dětma vlastně i jako hodně zasmějem, což je pro ně super, protože oni vlastně jsou takový jako uvolnění a líp se ty věci jako naučí, líp se jim to uloží do té hlavy, než kdybychom nějak jako drasticky tam prostě šli na ně nějakým drastickým způsobem. Takže je to vlastně hrozně prýmá a naučíme je ty postupy, co vlastně jako dělat, co říkat, jak se chovat, jak třeba pomoct někomu dalšímu, jak se svěřit, jak se tomu šikanátorovi postavit a tak. Ten kurz je, vždycky jsme tam 2 instruktoři nebo 2 instruktorky, je tam 10 dětí, ale jsou to takové jako mini kurzy, to znamená, že my se s těma dětma vidíme ty 2 hoďky, oni můžou přijít potom na naše další jiný kurzy, které máme pro děti, ale přímo, když je to proti té šikaně, tak je to vlastně jako jednorázový mini kurzy 2hodinový, kdy těm dětem předáme tyhle informace a oni jsou vlastně z toho nadšený, že opravdu jako vědí, co a jak dělat. Ten kurz stojí 1390 korun a jak jsem řekla, 10 dětí, 2 instruktoři, vždycky jsme tam jako ve 2. Jo, to je to jako hodně důležitý, aby ty děti se cítily opravdu jako bezpečí. Nikdy na těch kurzech zůstávají i rodiče, ale to se stává u těch menších dětí, což nám nevadí. My vždycky jako odsuneme někam do kouta, aby nám tam nepřekáželi v uvozovkách a nezasahovali do té výuky, ale obracíme se na ně s dotazy, protože když na to kouká rodič, třeba na to, co tam s dětma všechno děláme, tak ty rodiče mají plno otázek a teda kolikrát musím, že jsou taky nadšený, protože vlastně říkají, že oni sami by nevěděli, co tomu dítěti správně jako poradit. Takže takhle to je u nás. Jak já jako rodič poznám, že tenhle kurz je pro mé dítě vhodný? Tak najdete takový ty základní informace, co se vlastně na tom kurzu děje a jak to probíhá, tak najdete na našich webových stránkách, což je moderní-sebeobrana.cz. Tam ty základy jsou. Potom nás najdete i na Facebooku, Instagramu, TikToku, těchto sociálních sítích. Jasmína s Pavlem vydali i knížku Moderní sebeobrana, která se teda nevěnuje jako prvotně dětem, ale jsou tam pro dospěláky vlastně i ty postupy a návody, jak se chovat ve chvíli, kdy
nám někdo ubližuje a překračuje naše hranice, což vlastně je strašně jako podobný té šikaně. Jo, ať je to dospělý a nějaký agresor, nebo ať je to šikanátor jako ve škole, tak vlastně jde neustále o překračování těch hranic, o tom testování, jakým způsobem se mu máme postavit, že vlastně ta slovní sebeobrana je ten základ. Takže vlastně to můžou najít i v té knížce, kterou máme. A jenom řeknu, já vlastně jsem odučila strašně moc kurzů proti šikaně a prošlo mi rukou asi 2000 dětí. A když jsme začínali s kurzy, tak na kurzu 10 dětí bylo 1-2 děti, který si procházeli šikanou a teď jich je třeba 7-8. Jo, takže to číslo jako strašně narostlo a vím, že ta šikana je mnohem jako drsnější. To jsou věci, které mě jako strašně jako zasáhnou. Vůbec ty příběhy mě jako zasáhnou, že někdy z toho kurzu jako odcházím strašně smutná, když ty děti vyprávějí, jako co se jim děje a jak ta šikana je opravdu jako drsná strašně. Jo, což před těma 7 lety, když já jsem teda v moderní sebeobraně díl, asi 9 let, ale ty děti učím tak těch 7 let, tak vlastně ty příběhy jsou drsnější a drsnější. A nejenom po té fyzické stránce, ale vlastně i po té jako slovní, po té psychické. Jo. Jak si dokážou ty děti jako ubližovat. Je to vlastně smutný strašně. V čem se to proměnilo vlastně? No právě v tom, jak je to strašně jako agresivní. Jo, že ze začátku chodili třeba kluci, že jim někdo podkopává nohy a až se někdo vysmívá, ale teď je to fakt jako drsný v tom, co všechno se jim děje. Až třeba opravdu pálení tím zapalovačem, jo, což jako pro mě bylo úplně jako nepředstavitelný, že vůbec ty děti tohleto dokážou jako tomu druhému jako udělat v tom svém věku. Jo, nebo že tam opravdu docházelo jako ke škrcení těch dětí. I ty slovní útoky jsou mnohem, jo, to jsou takový ty posměšky jako drsný opravdu, nebo ty pomluvy. Je to vlastně všechno jako mnohem jako silný a drsný. A myslím si, že to je i tím prostředím, ve kterém ty děti jako vyrůstají, že to jako nemají to vlastně jako jednoduchý, když vezmete ty sociální sítě, když vezmete to, co se děje jako ve světě, jo, a oni toho jsou součástí, to je jasný, že to všechno vnímají a slyšejí. I to, jak to vlastně probíhá někdy v těch rodinách, že opravdu i třeba to násilí, domácí násilí a vůbec jako fyzický násilí v těch rodinách jako je mnohem větší, že to na ty děti má jako velký vliv. Je něco, co byste posluchačům nebo divákům doporučila z vlastní zkušenosti, takový nějaký osvědčený trik na první dobrou? Proti šikaně. Proti šikaně. No nenechte si to líbit, jasně, kdokoliv vám cokoliv řekne. A to může být jenom náznak, jo, to může být jedna jako nadávka nebo jedna věta, která vás nějakým způsobem urazí, tak hned se proti tomu postavte, jo, protože ono to nemuselo nic znamenat, mohla to být třeba i jako legrace, ale je potřeba říct, hele, tohle mi jako neříkej, tohle se mi nelíbí. Protože ten šikanátor nebo ten agresor, když potom půjdeme do dospělosti, tak musí vlastně vidět, jako, že se nebojíte. A neznamená to říct to hned jako hnusně, ale opravdu se jako ohradit. To je důležitý, protože mohlo to být to testování, nemuselo, ale mohlo. A pak to může jako pokračovat a opravdu to neskončit jako dobře. Takže ohraďte se, řekněte, tohle mi nedělej, tohle se mi nelíbí, tohle mi neříkej. To je asi jako ten základ, protože ona většinou takhle ta šikana jako začí jedno slovo, jedna věta, nějaká urážka a pak se to může jako rozjet. Něco hodně jako ošklivého. Děkuji paní Praumová, že jste přijala pozvání do podcastu Vypovězení. Držím vám palce, ať se vám daří v osobním životě, ale i v tom profesním a třeba se tady zase někdy uvidíme. Děkuji moc, Lenko, děkuji za pozvání, mějte se krásně. Děkuji. A s vámi na viděnou a naslyšenou příště.